samo prosimo na pričišćenje i muženje na mjestu metru uz nas. Na jednice u ime domaćeho Pavla Kloka s Kometi Brno. Na dvojce u ime Romana Dmitrijeva s Kometska Prva. Na trojce se predstavi Tomáš Ludvík Lokomotiva Brno. Na dráze číslo 4 se červene David Kunčar Kometa Brno. Na pětce u ime jeho dělového kolegu Rostislava Kubického. A šestku obsadí další kometa, a to Martin Hořava. Takže je musí to natáčet, tam má zdiš tady takovej čili, jaký to bylo. A máme odstartováno finále na 200 metrů znak muži. Favority hledejme bez zesporu na dráze číslo 5, kde byl Roman Kvitry, Kvěřská Praha. A také na dráze číslo 4, kde byl David Kunčar z Komety Brno. Ještě jednou zopakuju limit B pro mistrovství světa v Kanadě. Roman Dmitry je zatím ve vedení 27.70 na druhé místě David Kunčar z Komety Brno 27.78, Tomáš Ludvík zatím na třetím místě 28.17. Letos EHF plaval Tomáš Franta, který v pátek překonal rekord prorostu, a to výkon v Grazu na mistrovství Rakouska 51.69. David Kunčar 24, Roman Petriev 57.32 a na třetí místě se stále Tomáš Ludvík Venu 57.89. Vidíme, že pole na těch světě vyrovnané a uvidíme, kdo se nechá nejvíce sil do poslední 50. Zatím ve vedení David Kunčar z Komety Brno 21.96.91. Tomáš Ludvík s Berounem 1.58.35.